Dobrej. Já už jsem se bála, že nebudu mít co prodávat. Děláš, jako kdyby to někdo kupoval. Všichni se budou bát, že dostanou tu nemoc. Jakou zase nemoc, paní Novotná? No, tu pohlavní, co tadyhle Týna chytla od toho Pražáka. To není pravda. Jen se nedělej. Však my moc dobře víme, proč se k vám na penzion ty chlapy hrnou. Vy jste si vzala nějaký blbý prášky. Ty máš štěstí, že se toho nedošel tvůj táta. Toho by to zabilo. Ale já přece nemám žádnou... Nic mi neříkej, mně ne. Vyspovídat se můžeš knězi a budeš ráda, když ti dá rozřešení. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.